Myslím si, že snad každý z nás má bohužel svou osobní zkušenost s nepoctivými prodejci. Jejich triky jsou promyšlené, argumenty se zdají přesvědčivé. Kdo by tedy odolal tak výhodnému nákupu? Že jsme se nechali přesvědčit ke koupi předraženého nebo nekvalitního zboží, si většinou uvědomíme až mnohem později. Jaké jsou základní poučky proti nejčastěji používaným nekalým obchodním praktikám? Jsou jednoduché a řídit se jimi může opravdu každý. Tak za prvé, na nabídky různých předváděcích akcích konaných mimo běžnou obchodní síť nereagujte a letáčky házejte rovnou do koše. Uvědomte si, že různé dárky, které dostanete za svou účast, pronájem sálu a další náklady a také zisk prodávajícího, musí někdo uhradit, a to je samozřejmě kupující, tedy vy. Pokud se přesto rozhodnete podobnou akci navštívit, nechoďte sami. Vezměte si sebou někoho z přátel nebo příbuzných, kteří vás snad dokáží nejen zavčasu přibrzdit před nevýhodnou koupí, ale, co je důležité, mohou také následně dosvědčit způsob jednání a postupy prodávajících pro případ sporu. Pokud se přece jen rozhodnete i přes četné negativní zkušenosti jiných spotřebitelů ke koupi, přečtěte si před podpisem opravdu důkladně a v klidu celou kupní smlouvu. Při podepisování dokumentů trvejte na tom, aby vám předkládali každý podepisovaný list samostatně, zabráníte tak častému triku a následně velmi nepříjemnému překvapení. Můžete totiž zjistit, že jste mezi na sebe naskládanými papíry podepsali vedle kupní smlouvy ještě například nevýhodnou úvěrovou smlouvu. Nezapomeňte, že od spotřebitelských smluv uzavřených mimo obchodní prostory, kam spadají předváděcí akce, lze odstoupit bez udání důvodu a bez jakéhokoliv postihu do 14 dnů ode dne převzetí zboží. Toto právo vychází z Evropské směrnice o právech spotřebitelů, na které jsem se mimo jiné podílel. Jako poslankyně Evropského parlamentu stojím na straně spotřebitelů. Ráda bych vás proto požádala o váš hlas ve volbách do Evropského parlamentu, které se uskuteční v České republice 23. a 24. května.